Závěr školního roku se pomalu blíží a nejinak je tomu i v Základní umělecké škole Artura Nikyše v Bučovicích. Zde proběhly koncerty absolventů školy. První část proběhla v pondělí 21. května, ta druhá pak ve středu 30. května. Žáci se na pódiu sálu Základní umělecké školy představili nastudovanými skladbami pod vedením svých učitelů. Závěrem každého koncertu poděkovala žákům ředitelka školy Dagmar Klementová. Popřála dnešním absolventským výkonům a popřála jim především hodně zdraví, štěstí, nejen v tom osobním životě, ale toho štěstíčka jim přejí i taky trošičku v tom muzikantském životě. Thank you.
krásné absolventské výkony a poblahopřála jim a poděkovala a hlavně také popřála k tomu, aby se měli v životě velice hezky, aby se jim v životě dařilo nejen v tom osobním, ale i v tom muzikantském.